Vítkovicích jsme dostali jeden zápas 8-0 a vlastně jsme byli zápas od vypadnutí a nakonec jsme to dokázali otočit a postoupit do finále, takže jenom o tom svědčí, jak to mužstvo, jaký mělo bojovného ducha a chtělo něco dokázat. Tam byla udělaná taková akustika, pitlovina vlastně tam byla natažená, plný stadion a diváci byli asi šťastní, že jsme postoupili a najednou koukáme a pitlovina chytla, tak všichni že jo, koukají a si myslím, že tam někdo hlásil do mikrofonu, ať lidi začnou odcházet a pomalu, ale jistě a nikdo neodcházel, všichni koukali, my teda taky, my jsme zůstali na ledě a koukali jsme, co se bude dít a najednou pitlovina spadla a chytla půlka stadionu a začal chaos, jo, začal blázinec a byl tam dým a najednou lidi, že jo, nemohli dechat, tak tam vyklepávali okýnka na zimáku, aby vůbec mohli dechat. My jsme se teda uklidili do kabiny a když jsme asi po 20 minutách vylezli, tak tam vůbec nebylo nic vidět, tam to bylo jako někde na nějaký mejdanu, že tam vůbec nebylo nic vidět a vůbec jsme si mysleli, jako, že vlastně nebude ani ten zimák k dispozici na to finále, to bylo úplně zdevastovaný, ale nakonec se to povedlo uklidit a nějak se to zvládlo všechno. Ve začátku to vypadalo hezky, než to všechno chytlo potom. Z 25 lidí nás tady bylo 22 plzeňáků, že jo, všichni odchovancí a každý se snažil a měl tady spoustu známí a nechtěl, aby mu potom někdo někde nadával, když půjde někam do města. Já jsem si to užíval, tady, já jsem byl malý, 18 let, tady, byl jsem, když tak povím, byl jsem holub, jo, a dělal jsem všechno, nosil jsem puky, že jo, pití, všechno, ale užíval jsem z toho, tady byli fantastický kluci a děsně moc mě pomohli do toho dalšího hokejového života.